Nesfoukávejte svíčku! Co? Nesfoukávejte svíčku! Já jsem stařík McGucket! Zadrž! Pardon! To bylo těsný. A je. Tuk-tuk. Tak, děti, kde jsou moje cukrátka? Já přísahám, že jsme jich měli 500. Tam, někde dole, se sbíráme je. Obávám se, že je pozdě. To byla poslední šance. Pryč, pryč, pryč! Žijeme! Jo! Joj! Susi! To nebyl obyčejný chodec, že ne? To byl ten strašák! Díky! Fuj, snad je po všem. Co? Máte všichni zapnutý pásy? Jo! Tak jeden. Jsi v pohodě. Doma budou určitě nějaký náplasti.